Ahoj, vítám vás u druhého dílu z naší hry Soudruhu nezlob se od Ivana Mládka. A je to druhý díl a nejspíš také poslední. A no, všechno jsem vám předtím tak nějak řekl, takže jdeme rád. Jsou. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A jen tak. Super. Příspěvek na prezentaci 5 000 korun československých. Šest, sedm, osm. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Ano, já jsem na UV. Šest, sedm, osm. Pět. Úsměv? Ne, skoro. Devět. Nenávratná půjčka na stavbu vily 50 000 korun československých. Sedm. Tak ještě jednou. A osm. No pět. 6, 7, 8, ale. Tak. Teď kubíček. Já, ano. 4. No, to jedu. 20 000! Mluváme se za to, že jsme nějakou dobu natočili. Já tady mám kameru vzhůru nohama. Ale nějak se mi vypla kamera a něco se mi v ní stalo. Takže je možný, že to znova vypadne, ale dobrá zpráva, že já jsem na tahu asi o nějakých 30 polí vpřed a hodil jsem šestku a pětku nejméně 11krát za sebou. Toč, tak vše. Kolik? Osm. Ano. Pět, šest, sedm, osm. Ano, Ne, takhle za mě. Kubíček. Jedna. teď už to šťastný není, no. Sedm. To chtělo dva, Pět, šest, no. sedm, úsměv. Zařídil si synovi starožitníka modrou knížku. Odměna 10 000 korun československých. Kubíček. Čtyři. Deset. Osm, devět, deset a šest. Jo. Ano. Čtyři. Zvolen do politbyra. Skoč na pol. Na pol. Kubíček. Sedm. Sedm. Zas nic. Sedm. Sedm. Šest. Jsme stejně. Nejsme. Zase. Podle sebe, já jsem se. Sedm. Dvě.
dvě, no to se mi povedlo. Jeden, dva, ale mám úsměv. Provize od firmy Leyland. 300 tisíc korun československých. Kosům. Pane prdel, kosům. Tak, teď kubíte. Jo, jo. Šest. Devět, ale. Deset. Kubíček. Kubí. Prohrál jsi schválně s prvním témníkem v šachu. 10 000 korun československých. Tak, hlasíš ještě jedno. 7, ty prďo. Ty jedeš. Tak, hraj ještě jedno. 8! Ty prďo. Ještě jedno. 5. No teď já. Pět. Obdržel si Leninův řád a obálku se šekem na 300 tisíc korun československých. Nechal si amerického senátora zastřelit medvěda v Tatrách. Dar v hodnotě 100 000 korun československých. Už jenom jedno. Jedno. Upozorňuji. Na hnědé barvě hádíte jenom jednou a ještě můžete, když hodíte jednotku od jedničky až do šesti, můžete jít šestkrát dozadu, pětkrát dozadu, pětkrát dopředu a i dozadu. Dopředu, dozadu můžete na hnědým a na hnědým házíte už jenom jednou kostkou, když házíte dvěma. Jinak hra je udělaná pro dvě i pro jednu kostku. S dvouma kostkama je to mnohem rychlejší. Teď všechno a jdeme zase hrát. Za LP s tvými projevy 250 korun tisíc korun československých. Tak, jednou, čtyři, škat. Čtyři dozadu. Kompromitující materiál na přesedu prověrkové komise. To snad ne! To je ano, ne. To ještě jsem dávno zatím. Jednou, ne, dvakrát, budete se ještě tam vlastně. Jo. A jo, jo, ještě. Teď? Jo, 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 jo. Šest. Šest. Já jsem pozadu, tak. Úplně málo, tyjo. Čtyři. A já dvakrát. Šest.
1 se opičíte. Já 4. Kubí. 4. Kam? Opředu. Tak. No, 3, no to jedu. Ela. 1. Kubíček. 5, dopředu. 1, 2, 3, 4, 5, kolik dostane? 100 tisíc, super. 7, kolik dostanu? 48? Jo. Počkej, tak já...